Underground, alternativa, spodní proudy. Brno, klubu Boro, 29. a 30. listopadu 2013. Po ohlédnutí za 15 lety podlouhého festivalu Krákov, výročí vydavatelství Ears and Wind Records, žně hledačů skutečně nezávislé kultury. Účinkující zpěty s festivalem Krákov, muzika, film, poezie, performance. Po oba dny nahlášené i nenahlášené vstupy. Křtě novinek za osobní účastí autorů. Vstupenky v předprodeji za 2 kg odboru na dřevěné cikádě v Brně u Wolfa a v Indies. Aktualizované informace na webu spodniproudy.cz. 29. a 30. listopadu 2013 v Boru na zdraví.